Takže dobrý den, jmenuji se Mikuláš Klepl a vítám vás u své dnešní prezentace, kde se budu zabývat velkou hospodářskou krizí. Na začátek bych vás rád seznámil se základními informacemi. Před takzvaným černým čtvrtkem v USA neboli černým pátkem u nás kvůli časovému posunu bylo období neskutečné prosperity trhu. Od roku 1919 lidé nakupovali státní dluhopisy, kterým se v té době říkaly dluhopisy svobody, a tak si stát od lidí půjčoval peníze za půlroční úroky. Poté ale lidi začali se svými dluhopisy spekulovat a dále je přeprodávat. To si všiml Charles Mitchell, což je velmi důležité jméno, který objevil lukrativní mezeru na trhu. Došlo mu, že pokud lidé kupují dluhopisy od státu, proč by nenakupovali akcie různých firm, pokud jim řeknete, že to bude spolehlivá a lukrativní investice. Tento nápad byl geniální a v průběhu pár let se stal trh s akciemi běžným, předtím šlo pouze jenom o uzavřenou společnost. Zaryl se velmi hluboko do americké kultury v období 20. a 30. let. V tomto období ale také začala doba s motem nakup teď, zaplať později. A začala takzvaná kultura konzumu, kdy lidé nakupovali a nakupovali. Zdálo se, že prosperita nikdy neskončí. To se lidem zdálo i na trhu s akciemi, jelikož trend nakup teď, zaplať později propukl i na newyorskou burzu. Stačilo vám přinést pouze 10% ceny za dané akce a 90% za vás mohl doplatit někdo jiný. Někdo vám to půjčil. Pro přirovnání na konci 20. let na akciovém trhu byl podíl akcí zaplacených za půjčené peníze 90%. Toto bylo možné i díky tomu, že se politika nevměšovala tolik do tohoto trhu. Probíhala zde častá konverzace mezi hlavními představiteli Wall Streetu a politiků, proto do té situace asi tolik nezasahovali. Všichni jim vždycky říkali, že to je v pořádku, když se na něco ptali. V roce 1928 trh stoupl o neskutečných 50% a to dohnalo ještě víc lidí k tomu si půjčit a jít do té příležitosti taky. Každý chtěl prostě rychle zbohatnout a tady to byl ten prostředek toho, kdy se to jako mohlo stát. Bohužel tohle nemohlo jít do nekonečna, již v létě se zkušenější hráči začali stahovat z trhu a v roce 1929, 23. října, začaly klesat ceny. Jelikož s touto situací spekulanti nebyli vůbec seznámeni, začali panikařit a své akcie se snažili prodat. Jenže tu nebyl nikdo, kdo by je koupil. Poptávka po akcích byla velmi nízká a to přinutilo cenu se stále více a více snižovat. Až došlo 24. října ke krachu na burze. Nikdo v tu chvíli netušil, co se děje, jako tisíce lidí, jak tady vidíte na té fotce, stále na ulici a čekali, co se prostě děje a muselo to být prostě pro ty lidi hrozný, že začali pomalu zjišťovat, že přicházejí o všechno. V krátkosti krizi způsobila nadměrná výroba zboží, pro které nebyl zajištěn dostatečný odbyt. Jelikož výrobu financovaly úvěry bank, tak se ještě do toho vyrábělo na dluh. Byla to velmi neuvážená americká měnová politika, pozdní opuštění zlatého standardu a nesprávná deflační politika, izolacionismus jednotlivých zemí a chronická zemědělská nadvýroba. Krach na newyorské burze měl dopad na spoustu věcí. Způsobilo to devalvaci měny v obrovských měřítkách, což je ztráta hodnoty peněz. Dále také v USA a v dalších zemích odstup od zlatého standardu, což je velmi důležité. Abyste si to dokázali představit, jaký dopad tato krize měla, tak například výroba automobilů v USA se snížila během roku 1929 ze 440 000 aut v srpnu na 319 000 aut v říjnu, 169 000 v listopadu a 92 500 v prosinci. To je 4krát míň. Ještě silněji než v průmyslové výrobě klesala cena surovin u zemědělských produktů. Také v letech 1929 až 32 klesl americký podíl na světovém obchodu z 14%, téměř 14%, na méně než 10% a HDP místo 104 miliard dolarů v roce 29 jen 74 miliard dolarů v roce 33. Vývoz se ve stejné době snížil i o 62%. Nezaměstnanost vzrostla o 3,2%. Ceny na světovém trhu klesaly od roku 29 do 32 o 60% a objem celkového světového trhu pokresl o 25%. Takže si dokážete představit, jaký dopad tohle všechno mělo.
No a plný dopad této krize byl v roce 1931, kdy došlo ke stažení zahraničních investic. To bylo největším problémem pro Německo, protože zrovna Německo na těch půjčkách třeba od USA bylo fakt závislý. No a oni prostě po tady té době už přestali půjčovat. Tak se Německo stalo první zemí v Evropě, která byla krizí ochromena. V roce 32 bylo už téměř 45% Němců bez práce a to jsou ohromná čísla. A jak už to z historie víme, velká krize volá po radikálním řešení, v této době například komunismus, fašismus nebo nacismus. V Německu této krize využili právě nacisti, kdy s krizí bojovali zaměstnáváním do budování infrastruktury, kdy bylo jako masivní vybudování silnic a taky rozsáhlého zbrojení, což poskytlo hrozně lidem práci. Přes finanční krizi se trvávala řada vlád u deflační politiky, zavádění různých cel, dovozních kvót, nadále se snižovala poptávka po zboží a klesaly světové ceny. Takže země, které spoléhaly na vývoz surovin, poté neměly peníze na to si koupit zhotovené výrobky od těch vyspělých států. Exportní trh proto upadal a v hlavních průmyslových zemích zůstalo okolo 30 milionů pracujících bez zaměstnání. Vyvrcholilo to v roce 1932, kdy k nejprůmyslovějším zemím USA a Německu klesla produkce o polovinu v přirovnání s rokem 29. Franklin Delano Roosevelt se dostal do funkce 4. března 1933. Byl zvolen hlavně proto, protože tvrdil, že konečně začne dělat nějaké změny a že je třeba něco aspoň zkoušet a pokud to nebude fungovat, musí se zkusit něco jiného hned. Chtěl konat a to taky dělal. Začal s takzvaným New Dealem, novým údělem, a ten datujeme do dvou různých období. První od roku 33 do roku 34, kdy šlo hlavně o restrukturalizaci ekonomie a ulevení bankovního systému, kde se musel hlavně pročistit bankovní systém o slabé a nedůvěryhodné články. A poté období od roku 35 do roku 38, kde mělo jít o ulevení zemědělství a vytvoření pracovních příležitostí. Začalo to zákonem o národní průmyslové obnově, neboli NIRA, a to byl první pilíř New Dealu. Národní správa pro obnovu, NRA, to byla koordinace podnikatelské a zemědělské zaměstnanecké sféry. Kodexy, kde byly stanoveny mzdy, pracovní doba, slušná pravidla soutěže a normy kvality řemeslné nebo tovární práce. Nevýhoda bylo, že tady na tom se podíleli velcí podnikatelé, které vlastně těma pravidlama, které stanovovaly, se snažili upevnit tu svoji pozici na tom trhu. A další byla správa regulace zemědělství AAA, která dohlížela na tržní dohody mezi jejími místními sdruženími a farmáři, aby došlo ke zvýšení cen a omezení zemědělských ploch. Farmáři, co omezili výrobu, obdrželi potom finanční kompenzace. Bylo to právě kvůli té chronické zemědělské nadvýrobě, jak jsem zmiňoval již předtím. Dále Federální správa pro nouzovou pomoc, neboli FERA. To podporoval státní a obecní projekty tím, že platila 1/4 nákladů. Také přesídlovala farmáře z neúrodných pozemků a vydala 2 miliardy na projekty, kde našlo práci 2,5 milionu lidí. Ale velmi důležitá je správa údolí řeky Tennessee, TVA. Šlo zde o vystavění nových přehrad, které zdokonalily využívání řeky a zlepšily také její splavnost. Prodávaly levnou energii, zabraňovala povodním a stal se z ní významný dopravní systém na jihu, kde se jakoby díky tady tomu hrozně zlepšila infrastruktura. Taky to vyrábělo jako velké množství energie při té elektrifikaci, co se tam dělá. Stát zrušil politiku vysokých cel a podporoval půjčkami novou bytovou výstavbu a jejich opravy. Poté ale nejvyšší soud označil NRA a AAA za protiústavní a proto Roosevelt představil takzvaný druhý nový úděl, ta druhá fáze toho New Dealu, s novými programy a vyššími rozpočtovými deficity. Správa pro podporu zaměstnanosti VPA, dvojitý VPA, byl to nejdůležitější federální program, kterému šlo o boj s nezaměstnaností. Programy na opravu silnic, výstavbu škol, letišť a různé další infrastruktury. A tento program poskytl práci 8,5 milionů lidem, takže to hodně pomohlo a hlavně jako se tam fakt zlepšila ta infrastruktura. A druhý nový úděl v roce 1935 měl v sobě i řadu sociálních reforem. Různé systémy sociálního zabezpečení, jako systém podpor v nezaměstnanosti, podporu pro nezaopatřené děti, invalidy a podobně.
Na spoustu ostatních ale stát zapomněl, jako například personál v domácnostech, zemědělské dělníky nebo malé podniky, takže tyto reformy sociálního zabezpečení se týkalo pouze poloviny zaměstnaných. Jenom pro připodobnění evropské země tyto reformy zaváděly už od roku 89, takže to bylo trošku pozdě. Naopak v roce 1937 se Rooseveltova vláda pokusila vyrovnat federální rozpočet omezením veřejných prací a programů na podporu zaměstnanosti, zatímco federální rezervní systém omezil úvěr a snížil množství oběživa, aby zabránil inflaci. To vyvolalo prudký pokles na burze a vypukla vážná deprese. Zaměstnanost v průmyslu klesla o 1/4, produkce o 1/3 a recese ustoupila až v roce 1938, neboť došlo k rozmachu podnikatelské činnosti díky větší ochotě používat rozpočtových deficitů jako hospodářského stimulu. A konec druhého nového údělu se připisuje k datu 1940. Tato celá krize hlavně ochvěla s důvěrou lidí, co se týče v bankovní systém nebo akciový trh. To všechno, čemu lidi předtím hrozně věřili, pak tomu zase hrozně nevěřili a bylo hrozně těžký si tu důvěru získávat zpátky. Nicméně Franklin Delano Roosevelt to zvládl dobře, tu situaci se dá říct, a potom teda, jak začalo zbrojení a už se lidi nezajímali tolik o tohle a tamto, tak před druhou světovou válkou se teda to začalo změnit. A jak jsem teda zmiňoval, tak náprava toho celého ekonomického systému dosáhla v roce 49. Opětovného, jako od roku 29 až do roku 49 to furt bylo dole, ale až konečně jako v tom roce 49 se to začalo lepšit. Já vám tímto děkuji za pozornost, omlouvám se, že jsem to říkal takhle rychle, bylo pro mě velmi náročné to shrnout do 10 minut, tak doufám, že jste to pobrali co nejlépe. Tady jsou ode mě odkazy a já vám děkuji.